máme. Ono to je proč to koloní. Ono to bolí, někdo to vyrá. Petra vaření to nejde moc k sobě. To možná vás. Akurát. Musím dostat nějaký výtah. Já si vás zeptám. Jdete se. Maminka se neměla dát. To jsme jí. To nevadí, ale ty jsme hodně. Veselí Vánoce, děkujeme. To je krásný, to je krásný. Máme normálně frontu a plnou spolu. Tak proti slovo. Veselí Vánoce. Nástupně trůnu. Zamáváš ty doby? A přijde k vám Ježíšek dneska? Já. Jo. A co přinese? Já. A máte stromeček? Máme doma. Doma? A máte světýlka na stromečku? Dárečky. Dárečky budete mít, já, tak to jo. Tak ahoj. Kabelná pošta, pošta už je zavřená. Thank you.